útulné a čisté pláže. Co kdybychom jeli příští rok k moři? Co bychom tam dělali? Milovali se. Rajský ostrov. Pojedeme na Mácháč. Já už ho blbneš. Já blbec jsem tě úplně zachraňoval. Přivedl jsem vám tady novou posilu, Lucie Martinez. Lucie? Ano. Nezašla byste po práci na kafe? Ty, který bytostně nesnášíš. Nenávidíš vedro. Máš permanentku do sauny? Jsem tam sledoval podezřelou osobu. Mě potřebovali někoho zkušenýho. Do sauny, očumovat mladý, to jo. Ale se mnou k moři to ne. Dobrý den, pane spisovateli. Už zase jdete skákat. Jste opravdový umělec. Byla jste někdy u moře. Romantická detektivka. Prosím tě, co to je za blbost? To není žádná blbost. Detektivky nebývají romantický. Simonka říká, že jste se začali pokoušet o miminko. Nosíš trenýrky nebo slipy? To ti prosím tě, trenky. Chyba, když chceš udělat kluka, tak musíš nosit slipy. Simonko, já myslím, že byste to teď neměli dělat. Nemáte byt. Staníček nemá práci. Vy prosím tě, co tady děláš? Táta už mě nemá rád. Nenakládejte ty kufry. Nakládejte je. Jeďte. A proč? Protože s tebou už nechci být v jednom bytě. To je nedorozumění. Pronásledujte tamhle ten taxík. Koukám, že nám tady řádil nějaký Picasso. Co je na tom pozitivního? Třeba to, že se nemenujete Velká. František, musím vám něco povedat. Jsem těhotná. V 16 letech? To ani fyzicky není možný. Ty nevíš, jak vypadal? Měl dready. Je to on? Byl taky na tom festivalu. A tuhle se nekoukej, a tuhle se koukej. Ne. Buď rád, že máš děti. Víš, co bych za to dal? No, to si jenom myslíš, protože právě děti nemáš. Ježiši, Staní, ty jsi tak pěkný. Nejseš opravdu opožděnej. Co je? Co zase máte? Já dneska je středa. Život je život.